Dále k tématu nebezpečí kyberprostoru, poplašné zprávy a dezinformace přispěje dokonce trojice studentů, jmenovitě Mikuláš, Mikuláš, Koblich, Emma Pšovská a Jan Rejpl. Přichází z vyšší odborné školy a střední průmyslové školy z Volině. Takže dobrý den, já vás vítám u naší prezentace. Já jsem Mikuláš Koblich. Dobrý den, Emma Pšovská. Dobrý Jan Rejpl. A přišli jsme vám odprezentovat téma nebezpečí kyberprostoru, poplašné zprávy a dezinformace. V prvním řadě se zaměříme na téma nebezpečí kyberprostoru a s ním spojeným kybernetické útoky. Takže, jak už Mikuláš začal, naše první téma je nebezpečí kyberprostoru, mezi které se řadí malware, phishing a DDoS tomu malveru, To je škodlivý systém, software, pardon, který se snaží infekovat počítač nebo vaše mobilní zařízení použití z mnoha různých důvodů, jako jsou například získání osobních údajů, hesel, krádež peněz a blokování přístupu do zařízení. Při napadení se těžko odhaluje, což si myslím, že hodně lidí z vás ani neví, jako co to je samo o sobě, takže by na to ani nepřišlo. K tomu nám slouží softwary proti malvarový, které jsou poplatněné, ale třeba Avas je dodává za normální cenu. Jeho šíření je nejčastěji přes pirátské stránky, e-maily, weby a zkušební verze her, což taky myslím, že hodně lidí v dnešní době, hlavně teenagerů, využívá, protože hry, co si budem, nejsou úplně levné v dnešní době. A jak už jsem teda říkal, tak pro jeho odstranění existuje speciální software. Dále přesouvám slovo emě. Takže jako další máme phishing, což je podvodná metoda, při které jedinci získávají vaše citlivé informace, jako jsou um, vaše hesla od sítí nebo například vaše kreditní karty. Uh, vytvoří stránku, která je téměř identická, nějaké oficiální, jako je například Česká pošta nebo nějaká vaše banka. A na základě toho vám potom pošlou e-mail nebo SMS, která obsahuje adresát, ve kterém máte vyplnit vaše údaje. Takže například vám dojde sms -ka. třeba o české pošty, že se jim nepodařilo doručit balík a že za třeba pouhých 6 korun vám ho můžou vrátit. Um, takže vy vyplníte vlastně číslo karty a tam vás hnedka nachytají. Nachytají, pardon. A můžete se ne úplně bránit, ale spíš si dávat pozor na to, jestli je ta síť zabezpečená a nebo na to, jestli je logo té stránky stejné. A poslední typ útoku, což je teda DDoS, je to zkrátka Distributed Denial of Service. Jedná se vlastně o napadení serverů, webových stránek, tím, že útočník využívá mnoha počítačů a v jeden moment se snaží připojit na danou stránku. Takže to vlastně tvoří efekt hodně lidí, třeba když chtějí projít zavřenýma dveřma. Jde vlastně jenom o to znemožnit přístup na ty stránky, co jsou třeba vládní stránky nebo masový média a tak. A vlastně důsledky těchto útoků jsou finanční ztráty, narušení samotných služeb a odstavení provozu těch stránek. Dal bychom se teda přesunuli na poplašné zprávy. Um, poplašné zprávy jsou informace z velké většiny nepravdivé. Které jsou šířeny cíleně, zatím, aby ve vás vyvaly strach anebo paniku. a Tyhle informace ale mohou být um, z části pravdivé, akorát jsou vytržené z kontextu nebo je například pozněněn člověk, který v tom vystupuje, nebo místo, kde se to odehrává, nebo čas. Tyto uh, zprávy většinou mývají nějaký zajímavý popisek, který vás má ulákat. a Abyste si otevřeli odkaz a následně ho sdíleli. Dále tady máme téma výhružné zprávy, po tom, co se nám to řadí mezi podtémata. Takže ty výhružné zprávy jsou falešné rozby na jednotlivce nebo skupiny. Snaží se vyvolat strach v lidech přes nepravdivá informace. Toto se využívá často, pokud chceme ovlivňovat lidi. Například média nechce zmiňovat nějaké stránky, jako je třeba pravděpodobně zprávy, víte, že od půl osmi jsou. To zmiňovat nechci, nechci házet jako špínu, ale každý si myslím, že když se jako zapátráme v mysli, tak zjistíme, že nějaké vyhruhné zprávy v našem okolí jsou a chtělo by to eliminovat. A pak tady máme termín hoax, který je vlastně podobný, ale, ale nemusí zrovna vyvolávat ten strach. Můžou být například žertovný, zatímco ty poplaštní zprávy mají hodně negativní úmysly. Vznikají třeba politické hoaxy, smyšlené petice, prosby o pomoc postiženým a nemocným, jo, prostě zneužívání dobročinnosti lidí ke svýmu prospěchu. Takže dezinformace je to součást propagandy a je to definovatelná jako nepravdivá informace, která je zaměrně šířená za účelem oklamání lidí. To se trošku liší od těch hrozeb, které jsem, jak říkal už předtím, od těch výrušných zpráv, ale tohle má vyloženě tehdenci lidi oklamat, například před kvůli finančním důvodům, jako je výběr financí a zvýšená návštěvnost webu. Dále se dezinformace používají kvůli politickým důvodům, jako například před volbami, že máme předvolební období, potřebujeme získat nějaký hlase voličů, ale víme, že náš protivník má větší šance, tak vytvoříme například nějakou falešnou zprávu, kterou hodíme do éteru a sami zjistíte, že, tak, že to ověření toho vašeho jako protivníka prostě se sníží, protože lidi většinou ty zprávy neověřují. Naše ty zprávy jako by neumyslně šíříme, protože jim věříme. To si myslím, že každý má doma babičku, dědečka, který se na seznamu občas přečtu nějakou zprávu a pak vám tvrdí, že to je prostě pravda. jež tak by nemusí a neví, jak to mají ověřovat. Do toho se samozřejmě řadí falešné informace, což jsou vyloženě napsané pohádky, kterým lidi věří. A pak jsou takzvané deepfakey, O těch jsme už mluvili u toho AI, poněvadž jsou vytvářeny umělou inteligencí a jsou to právě videa, zvukové stopy nebo fotky za účelem zmanipulovat vás. A v dnešní době se těžko rozeznávají. E, nejčastěji se, jak už říkal Honza, šíří před období a při velkých událostech, a útočník se vlastně snaží pošpinit jméno oběti nebo jakkoliv zmanipulovat veřejnost. Poznáme je tak, že třeba koukneme na nějaké detaily nebo už třeba zpráv, tak kdy byly vydan, jestli se ta událost třeba nestala už před několika lety a teď vznikl nějaká fotomontáž. Samozřejmě, jestli je to z nějakého důvěryhodného zdroje a většinou ty defekty útočí i na emoční stránku. Tak a teď bychom se přesunuli k prevenci. Um, takže tady bychom Rádi řekli, co dělat, abyste se tomuhle mohli vyhnout. A první máme bankovnictví, protože vzhledem k tomu, že v dnešní době se platí především kartama anebo přes mobil, tak byste si měli dávat pozor na vaše účty, sledovat pohyby nějaké neznámé a používat silná hesla, což v dnešní době už vám mobil sám nabízí, že vám vytvoří nějaké silné heslo a taky si vybírat nějaké důvěryhodné banky. Ještě k tomuhle dodám, mám tady takovou zajímavou historku, tady právě kamarád se na tohle to nachytal, že na Facebook Marketplace si chtěl koupit telefon a ta paně mu napsala, že ať pošle zálohu 5000 korun a on samozřejmě ji poslal a telefon už nikdy neviděl ani tu paní. Takže na tohle se taky dává pozor a jako nakupovat, když tak z e-shopů, který mají ty platby chráněný a mají tam nějakou záruku. Dále tu máme prevenci ve vzdělávání. Schválně zvedněte ruku, kdo se pravidelně vzdělává v tomhle tématu. Jo, tak to je skoro většina, tak koukám. Tak to je dobře. V Do dnešní době je tohle hodně velká prevence k tomu, jak předejít tady těm událostem, že se vám prostě zmizí peníze z účtu, že se vaše fotografie nebo něco takového objeví někde na sociálních sítích ve vašeho vědomí. Dále tu máme na k digitální gramotnosti, to je ta věc, jak jsem se vás momentálně ptal. Dále se na už to osobní údaje. To je, že ne každému jako na Instagramu, když se s někým píšete, pošlete vaši fotku, což osobně občas dělám. A dále opravujte chyby a užte se z nich. Tohle je taky téma, u kterého bych se možná trošku pozastavil, protože ne každý má tendenci ty chyby opravovat, protože většinou se ty chyby stávají znova, znova a znova a doplácí má to furt stejně, když možná trošku v jiném měřítku, ale furt to jsou věci, na kterých se dá pracovat, poučit, dá se s nich jako z nich poučit. A na závěr je dobrý si právě ověřovat fakty, ověřovat si zdroje, časovou osu a rozvíjet nějaký kritické myšlení, aby právě když vám někdo dá časově omezenou nějakou nabídku, tak prostě od, jako zjistit si, jestli to opravdu je tak, jak to má být a jestli to není nějaký podvod. A nepodporovat právě hoaxy, poněvadž jsme my, kdo je šíříme a podporujeme tím, že jim věříme. A to je asi od nás všechno, takže vám děkujeme za pozornost a naskánou.